Nazdar psychopati. Ale akorát si dávám nanukos, protože venku je tropický vedro, sledujte. Takže samozřejmě to byl joik na začátek. Kdy pokud jste viděli ten videosák předešle, jak Meissneros jel Express Service, kamroky, pod most, tak dnes vlastně se chci stavit za Bruslosem ohledně ty léčebny a dalších dokladů, který už má prej vyřízený. Vyzvedneme i Meissnerosa, protože Bruslo se ptal, jak bylo. Tak ať mu to řekne Meissneros, jinak Meissneros si chtěl taky zařídit lidi. Doklady, pracák. Říkal mi to asi 10krát v Egyptě, takže uvidíme, jestli si na to bude pamatovat, že chce brát taky peníze. No a pak se pojede do stanového městečka. No možná ještě za Jirko Maruškou, protože Maruška mě psala, že by chtěli prodat centrálu. Jestli to uvidíš, Davide, tak asi nevím, co na to řekneš, protože televizi už prodali a teď chtějí centrálu. No a ještě uvidíme, koho potkáme dál. Takže jsme na místě, lidi, 10.37. To znamená 37 minut už je otevřený bar. Jsem zvědavý, jestli Meissneros si zajistil víno. Jak říkal, že pokaždý má ráno pod mostem zajištěný vajnos. Jinak jsem ještě koupil, lidi, takovou svíčku. Takže dneska je 1. listopadu. No a Meissneros projevil zájem, že bych chtěl... Ale moment, napadlo mě ještě... Musím dát tu taštičku. Jo, vzal jsem mu ještě bundy. Bundy, vidíte to? Všechny jeho zimní bundy. Taková pintička na Meissnerosa. Takže Meissneros je zpátky, kde byl. Aha. Zeptáme se, jestli mu nebyla zima v noci. Zdar, Meissnere. Prosím tě, 10.37, 37 minut už je otevřený bar. Chápeš to? Už je otevřený bar. Hele, jsi nějaký zmrzlej, je ti zima? Já jsem myslel, že bylo nebudu, ne? Počkej, jsi říkal, že v Egyptě je moc zbytečně hic, to je zima. No ne, teď... Ty se klepeš normálně jak osika, bundy jsem ti samozřejmě vzal, to je jasný. No ale, že mám, jenom, ty víš, co mám na sobě, tohle jsou letní, ne? No. Ale jako v noci mě nebyla zima, akorát teď, jak jsem se zbudil. Stejskal zas čurák no? Jeden. Co? Proč čurák? Zase musím do práce. Ty vole, Meissnere, ty máš život. Jedeš teda se mnou? Jedu. Tak pojď. Jinak, pojď, no. Stavíme se za Bruslosem. Jo. Pak teda dostaneme městečka. Tyjo, ty se fakt Meissnere klepeš. Nebylo ti lepší v Egyptě? Nebylo. Nebylo, správně. Máš teda vajnos, jo, zajištěný? Mám. Vidíte to, lidi, Meissner má vždycky vajnos po ruce. Jako jestli mě nevím, tak se dívej, že já, víš, že já bez toho nebudu, jo. Máš to zajištěný? A to nemáš ze včera ještě? Ne. Máš nový, jo? Jo. Ty jo, Meissner. Já jsem byl ještě u Libora včera večer, to nevíš ani? Nevím, jak bych to věděl, a no, co tam? Tak jsme si povídali o Egyptě. Jo? No. Co jsi mu říkal o Egyptě? To, co jsem si pamatoval. Což bylo? Co? Což je? No, to jsem si pamatoval. No, tak povídej, co? No, skoro nic. Akorát moře, že jsem viděl jednou. Jo, viděl jsi. A Varubek jsme se bavili. A oni byla, no ty vole, ale kolik vás to? A já mám, Libore, všechno zadarmo, jídlo. No, no. A oni půjde, a to jako, to si tam mohl jít. A já mám vodka, rum, whisky, kafe, pivo, všechno zadarmo. No, ale tak se na tebe dívali blbě, když jsi to takhle přeháněl, ne? Já pak mi to bylo jedno, oni z toho měli se na důchoda. No tak, je to tak, ne? No jasný, takže jsi mu řekl zážitek rumy a že jsi jednou viděl moře. Jo, jednou jsem viděl moře. Ani si jinou jsem po... A k jídlu? Co jsi jet? No to já jsem říkal, že jsme tam chodili na nějaké jídlo, ale to nevím. Jo, ty vlastně, to jsem byl. Jogurt nějaký jsem pak. A to nám Libore taky vyšlo zadarmo. V obě večeři jsem třeba říkal, co jsi zdával. No, to jsem moc nebo. Ale budeš jsem to, no, kolik to nějaký rohlík. Ne, jec, ty vole, tak jako měl jsi nažrat v Egyptě, Meissnere? No. Já si ty peníze taky netisknu, kámo. Tak dobrý. Něco koupíme, no, pojď. Jo, teď to objedem a já pak mám další akce, takže teď asi možná chvilku se za tebou nebudu moc zastavovat.
mám další ještě action. Jo. Takže jo, to se budeme v kontaktu. Vzal jsem ti teda všechny bundy, já nevím, jestli si vezmeš třeba jenom jednu. Zbytek si necháš u mě. Jo, jinak majstrovost, mám tady občanku. A dneska je středa, takže můžeš si zařídit ten pracák, abys měl ty koruny, jak říkal jsi. Jo, dobře. Jo? Jo. Protože Brusos už to máš zařízený normálně. Má jo. No. No tak já tam zítra vlipnu. Ne, dneska je středa. Proč tam můžeš jít zítra? Tak tam bych zítra, jak chceš. Hele, ještě jsem se chtěl zeptat. Tady jsou ty bundy, jo, takže pak si vybereš, jo. Zádu. Hele, kam teda ty kine? Hele, jinak, za Brusosem. Jinak, dneska chtěl zapálit svíčku. Chceš zapálit svíčku? 1. listopadu. Jo, to jsou ty. A to bys musel jít rozbít. No. Rodiče tam. No. Máš něco na práci nebo jak chceš? Nemám, nejdem. Počkej, vojáku. Roky dozadu. Jak máš to rozjel, já jsem dokonce i včera ještě píchnul. To byla smůla. Jako auto, no. Jako auto, no. Jako pneumatiku. Je. Tak, jak se ti teda spalo dneska pod mostem? Krásně. Je to lepší než nějaký postel v Egyptě? No víš jo, protože jsem se mohl napít, když jsem chtěl, nemusel jsem čekat do 10 hodin, jo. Takže tady vynikající. A víš, že vajnes mám, že jsem ti to ukazoval. Vidím. Ale takže jedem za Bruslosem. Tak, chytni si to majsneros. Takže... A povídej. Liborka včera se řešil o co? No, že má v pátek soud a půjde asi do basy. Je to teda ohledně toho bodnutí do kotníku? No, jak tu šlachu, jak mu prořízne. Jo, vlastně ty jsi to viděl, co no, z toho byl? Já si nic nemamatu. No, ale byl jsi to. Byl jsem u toho, no, ale co tak? Jo, jasný. Já nebudu. No a co, jak to vypadá teda, páteček? No, páteček o 8:30 má tady soud a půjde do paši. Jo, myslíš, že půjde? Půjde do paši. No a počkej, a co teď ta Monika s tím dítětem? Tak asi ho prodá, jestli máte zájem vodiče, tak... Ale nějak se bavilo o dítěti, nebo... Nebavila se. Teď už to má být kolikátej, ona má být, pátým, šestým? Nevím. To už se za chvilku měl vyprdnout, ty se vlastně prohlížíš. Já ti vidím, ty se normálně prohlížíš. Jo. To není zrcátko, to je kamera, no to je jedno. Oko, ale oko mě bolí, tady to ty opraví. Jo, nevím, z čeho? Nevím, čeho češ, jo. Ječní zrno, jestli se ti nedělá. No, takže teď by tady měl být Bruslos u Interšpáru. Jo. Říkám, má to všechno vyřízený. Jo, jinak ti dám tu občanku, abych ti nezapomněl. Jo. A proč se nechci udělat dneska, když máš půl jedenáctý a máš na to celý den, jakoby? Dneska nemám náladu, že mám málo vajnost a musím se pořádně napít. Jo. A zítra myslíš, že budeš mít na to náladu? Zítra jo, protože tam půjdu ráno, jo. Protože Libor, jsem slíbil, že půjdeme spolu do města, kvůli tomu, že se chceme stavit na SKPčku, víš? Jo. On se musí vykoupat a zvíct si čistý věci kvůli tomu k soudu, ne? Až půjde, aby nešel špinavej. No. Vidíš, že nebudu slosne? No, nevidím právě, když se dívám. Když jsem s tím byl domluvený, já si z toho vyjedu a zavolám mu, kde. Ale jinak fakt musím... on tady měl čekat na tebe, ne? Tak ne, no, tady nikde není, ale... No, já jsem říkal, že za půl hodiny, což ono tak bude. A není tady ani Monťus. Ale mám ti teda tu občanku dát ty hned? Počkej, radši ti dám. Jo. Ale... Ukážu vám, že mu dávám občanku. Podíváme se, jestli už tady uvidíme Bruslose. Počkej, Rokine, čekej. Co lidi myslíte, bude tam? Hlavně teda mají starost nestrať, protože ti vyrábím, nebo vyráběl jsem ti už i naposled, už ti v životě nebudu mají starosti vyrábět, jo? Takže jestli si to asi to zařídíš, tak tu občanku klidně můžeš nechat u mě, s tím nemám problém, os. Jo, protože aby jsme dělali, nebo nevím, protože budeš ji pak potřebovat na při výběru těch dávek. Tak, ale počkej to vzít. Na, schovej si to, ať tam nejsou vidět žádné iniciály. A Bruslos nikde, Ale nejde to. A jo, jinak teda majstero spá pod sebou dvě bundy a stejně mu byla zima. Tak jakou chceš? Tak si tam vyber, hele, máš tam asi tři, máš tam i tu vestu, roky čekej. Sleduj, fakt, že jsem nekecal, takže já budu muset kupovat nový gumy, zimáky, ale já mám teď takových nákladů, že to není možný. Ještě, že mají snad prostě budeš mít ty dávky a budeš mě z toho něco dávat. No a pak bych, já bych se stavil na ten zbytov, jak chceš. Takhle, mě napadlo, buď to jít. Buď to ti koupím svíčku, anebo ti koupím bajnos. Vajnost než zapálit svíčku svý rodině? Co k tomu dodat, majstnere? Já ti k tomu dodám asi jednu věc, že jsem tuhle tu odpověď přesně, no fakt nečekal, teď myslím, že spíš nečekal,
Takže jsem koupil vajnos a koupil jsem i svíčku. Jo, jsem hodnej. Jo, jsem hodnej, no. Tam tu černou mám taky u tebe. Tady máš všechny, podívej, kolik tady máš. Asi tři tam máš bundy. Tři bundy, vestu. Takže já nevím, to ti asi tím bude stačit, ne? Tady máš ještě vestu, takže si dáš vestu. Co tu letní, kam si ji jako vezmeš? Tu si nechám u tebe. Já jo, zase to... tam nemám u sebe skladniště, majste. Tak to tam hoď dozadu, ať na to naleze rokin. Tak mě tam o tom vyčíte, mám u tebe ten vojenský pytel, tak to nází do pytle. A jo, jsem zapomněl. Chceš ten pytel? Nechci, dobře. Tady to je kam do garáže, jestli máš garáž. No, mám garáž. Tak je ten jde Bruslov? Já ho nevidím, no tak... Dobrý, takže já dám stopping a jdu vlast. Takže Bruslov se postihla faraonová pomsta a je momentálně v Albertu na záchodě. Ty už to nemáš, tu pomstu? Ale já mu, kolik mu mám zicí? Kolik mám zicí? Kolik krabiček? Dvoje? Troje? Dvoje, jedný mě dáš taky ještě. Má málo už. Jedný ti dám taky? Ale jestli mě zbyde, já nejde mi majstnost, musím nejdřív rozlíst a pak uvidíme. Takže za chvilku uvidíte Dallas. A je to tady náš oblíbený filmový herec a youtuber Choose Bruce Loss. Hele, my jsme si teda volali. Majstra poznáváš? On je úplně celý opálený, protože se celou dobu opaloval. Ne, počkej. Zeptej se majstra, jak bylo v Egyptě. Tak. Jak bylo v Egyptě? Nevím, já jsem povolal. Aha. Co k tomu dodat? Od rána do večera, Leo, 50 až 60 rumů. Na moře se jednou podíval, když jsem ho poprosil. Jednou tam vlez, když jsem ho poprosil a tím to haslo. Takže ta dovolená s Meissnerosem byla taková trošičku zvláštní. A myslím si, že s Bruslosem by to bylo asi jiný, že bys možná i ocenil moře a i se jí šel vykoupat. Takhle, ale já si řeknu na rovinu. No. Mě bych tu do letadla nedostal, takže... Do letadla? No. Takhle, nás z začátku tam ani nechtěli pustit. Jo. Když jsme byli... Tak nechtěli zavřít. A zpátky ho dali stranou, protože tam byly rasistický, brutální urážky v Egyptě. Dali ho stranou. Já jsem teda celý prošel a nakonec ho tam dali, ale chtěli ho dát na 5 dní do Olchu. Jinak si nepamatuje ani, že tam něco je, kde jsme všude byli, na výletech. Ne, to asi pojem od toho. Tak a ty povídej, co máš za zprávy. Ty jsi všechno zařídil. Tak a ty poslouchej Meissnerose, protože Meissnerose si chcel taky zařídit všechno, aby dostal love. Teď jsem mu dal občanku. Takže. No. Jinak neukazuju iniciály. První je. Co to máš? Kradu nerušit. Ale jestli máš, už teda tak neukazuju, já se takhle dám na sebe. Ať tam nejsou vidět nějaký rodný čísla a tak dále. Já to vidím. Tady mám tohle. Já to vidím. Hele, klientská karta pracák, jo? Vynikajícně. Meissneros, takhle se podívej, takhle to vypadá ta kartička. Já si mi měl, neboj se. Už ty to znáš někdo. Jinak dneska Meissneros by tam chtěl původně jít, ale ve finále má malo vajnosu, tak půjde prý až zítra. No, což je dneska by bylo lepší, ne? Středa. No, samozřejmě. Tady... Vidím to, takže hele, vidím to. Občanka, vynikajícně chválím, zatím vidím kartičku. Takže vlastně to máš všechno. A teď jak s tou léčebnou? Ty jsi teda říkal, že to bude ještě chvilku trvat? No, ano, každopádně. Bohužel jsem musel dřevína obětovat, abych si mohl tu peníženku, abych si mohl zaplatit. Pochvala. Jinak já jsem teď dal kontrolní otázku Meissnerovi, jestli mu mám koupit vajnos nebo svíčku na hrob rodiny. Co myslíš, že řekl? Vajno. Vynikajícně. Tak to mi tak napadlo. Že ty jsi to teda takhle zařídil. Ano, přesně tak. A ty schůzky, my máme, ty jsi byl vlastně už na dvou schůzkách. Ano. A teď další papír, lidi. Další papír, takže nemůžu, aby tam nebyly zase nějaký iniciály. Nechci dělat nějaký... Ne, vůbec ne. To je už nějaký doporučení? To je... Jo, lidi, Bruslov normálně jde do sebe a má obrovskou pochvalu. Potvrzení. Úřad práce. Vedení, jo, evidence, jo, vidím to, správně. To mám na... To nebudu ukazovat, ale prostě můžu... A nebudu, tam je hlavička zase, jako aby tam je nějaký... Ne, rodný číslo, víš co. To zase jako nebudeme... Tady mám další... Dalos? Lidi! Ne, dobrý, takhle mluv, ale neukazuj ty dokumenty. Ne, nebude ukazovat, ale... Tak, co to je? Záznam... Zjednání uchazeče o zaměstnání. Jo, jasný, takže ty tam máš takový ty schůzky.
Dobrý, a teď zavři si to. Ta schůzka, vlastně my jsme byli na té jedné, to jsme byli spolu, potom jsme měli být na té druhé, to byla u... Počkej, co to bylo? My jsme odlítali úterý, to byl úterek, myslím. Tam jste teda byl? Byl, ano, samozřejmě. A další schůzka by měla být tady ten týden? Další schůzka bude až teprve. Se domluvím s kosmonosama a nástup. Potom mě dají nástup. Majsnere, bruslo si. A jestli to fakt teda dopadne a ty tam nastoupíš, samozřejmě tam odvezu, to jsme domluvení, tak tě budu nehorázně podporovat a poleče mě, nech se překvapit, co tě čeká. Nech se překvapit, ale musíme vyřešit letadlo, to je jedno. Lidi, takhle, mám to řekl. Všechno, co jsem se zařídil, to jste viděli. A prostě beru to vážně. Normálně fakt jsi mě překvapil, fakt ale jako vynikajícně. No, že jsi to takhle všechno zařídil a fakt ses na to nevysral. Teď majstro si to taky zařídí a pak bude brát tu... Ale ještě pro mě on měl. No hele, víš jak to je s hercema. Oni vždycky to říkají a pak to jakoby nedopadne, ale... Ty jsi myslel, že to myslím jako Ne, hele, takhle. Pokud neuvidím, tak neuvěřím. To samý Monika vy z těhotenství, víš jak to je. No, dobře, ale u tebe vidím, že to je na... Ano? I peněženku, i peněženku. No. Tak, pojď já ti dám nějaký cíga, protože jsem koupil cíga pro všechny. Jo. A... Já nevím, že jestli ti mám dát Vajnos, vole, abych tě asi nepodporoval ve Vajnosu. Hele, ty stejně samozřejmě Vajnosy dáváš, to je jasný. Nebudem říkat, že ne, to je zase kravina, abychom teď neříkali, že si nebudeš dávat Vajnos. Mají se dobrý cíga? No, jde to. Jde to? Takže to jde jenom. Jde to. No, takže Aleši, vidíš, že jsem stavil, co jsem měl. Nic to. Majster, když mě trošku jakoby rozčuje. Hele, holinka. No, jako to tě chválím. Hele, co ten stan? Už to nějak postavil? Ještě zatím ne, to říkám na rovinu. No. Protože nemám ještě místo. Tak na tom stejném to hoď ne. Tam nemůžeš být, víte, nebo můžeš... Zatím ti dám jedny a uvidím, co zbyde, jo? Protože tady mám ještě pro ostatní, když nevidíme se naposled. Ale jsou to, co to je? Golden Gate, kupoval jsem to na letišti v Egyptě. V Egyptusu. Golden Gate, zlatá brána, jo? Jo, ty vole, zlatá. Ty by se možná Bruce asi líp domluvil, než my v Egyptě, protože já jsem na něm mluvil. Ukrajinsko, Golden Rusko, anglicko-česky. Golden je brána a... Golden je zlato a gate je brána. Což unikající, ty vole. Bruslo si, ty vole. Říkám, kdyby si jel se mnou, tak bys musel překládat, protože já na něm mluvil taky česky. Ale já ti dám teda ještě jedno Vajnos. Mají se nemůžu mu dát jedno? Jo. Díky. Já jsem se s barmanem domluvil vždycky. Takže já jsem ti dám Vajnos. Jak teda začíná chcát, ty jdeš teď kam? Máš nějaký planos, nebo co teď bylo? No... Monťuse, neviděl jsi Monťuse? Monťuse... Já jsem chtěl taky dát cíga právě, já chci dát právě Monťusovi, chci dát i Tesimu, Liborovi, chci prostě dát každému jedny cíga aspoň, taková jako... Libor ten asi doma není a Monťuse jsem neviděl docela dlouho. Neviděl? Ne. Bohužel... On naposled převodil jsem tak, že jsi nějak dal do cajku, že byl... Snad se odšivil, dal do cajku. To mě říkal, teď nevím, kdo mi to říkal. Kdo na to říkal? Tesi myslím, nebo někdo na to říkal? Nebo Daniel, někdo to říkal, už nevím, že to prej jako dodržel. Já jsem dneska potkal Maťa, no. Šel do práce, ale jako... Nebali jste se o Maťáku? Ne, vůbec. Jinak jsem potkal včera, jak jsem mu říkal, kamionák, jestli si vzpomínáš. Takový menší kamionák. Jednoho tady hledala jedna nejmenovaná složka. Víš co, tak já tady hledali. Kamionák, takový menší. Jo, vím. Ale byl stříd, no nic, byl v pohodě. Takže ale my jedeme dál, co jdeš teda tropit? Jdeš něco tropit? Jo, asi nic. Nic? Chceš je s náma, nebo? No, tak se by to nevadilo. Tak pojď, jedem, jasný. Ale budeš tam s rukáčem, ale pojď tady, protože já mám pneumatiku. Pojď tady z té strany. Protože já jsem normálně píchnul, to je na hovno. No, to se nepotěší teda. To se nepotěší, no. Vyjde se tam. Jo, nebo ní. Hele, takže my teď pojedeme se pojet do starého Věstečka. Za Liborkem, který teda v pátek má, už v pátek soud? No. V pátek už má soud. Půl devátý. Tam jak si hrál s tím nožem, víš? Jestli. Nevíš ani. Ne, to nevím. A někoho nechtít píchnout do kotníku a prořídit mu šlachu. No. Jinak majster, se furt klepeš, ty vole. V Egyptě přes 30 stupňů a majster, víš co říkal majster? To je na hovno, tady se člověk nemá kde schovat před sluníčkem. Víš, co jsi říkal? Pohodej si to.
Asi jo. Je smajser normálně bez klasický nálady. Šok. Je to šok? Zima tady je v Čechách. Nekece. A ty jsi říkal na hovno Egypt? No, ale teď jsem zjistil, že tady to je víc na hovno. Ale já se to dostanu z toho, nebo... Jo, jasně, jasně. Dobrý, takže jedeme? Jedem. Hen, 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 cože u nich jeli? Raz, dva, tři! Jedej! A to jsi ještě neviděl, jaký jsme se tam sehnali holky. Keca. Jo, jaký? Tak počkej, to jsem zvědavý, jaký jsme si sehnali holky. Z Prahy byli a blondětý. Ty myslíš ty holky, jak se tam obtěžoval, když schlastal? Já jsem neobtěžoval, oni obtěžovali mě. No, takže... Jo tak, takže o... Oni nic... Majster byl non-stop u baru od 10.01 do 11 a byl v takovém stavu, že možná Bruslo se pak podívej na videa a pochopíš. Ale... Samozřejmě můžu se podívat na videa. Jak zdravíme Radka, díky, že tě tam nechává u sebe. Ano, a chtěl jsem ještě teda poprosit, no. Že pozdravím teda Jirku Veselýho, jo. Počkej, sice mě za 1000 korun neposlal kredit. Když psal, já jsem mu psal právě posílal číslo z Egypta, že ti pošle kredit za 1000 korun. No, bohužel to neklaplo. Proč? Jo, kdo ví, ale to a nevím. A on mě psal, kámo, ty jsi mě psal, poslal jsem už Bruslosovi kredit 1000 a já úplně borec, ty vole, posílal jsem mu ještě palec, nevím, možná nějakou fotku. Jinak je ze Znojma, ano. Jo, takže klasická vyjebávka, jo? No, jako, pobavil jsem se s ním jako normálně, ale jako, Jirko, nezlobím se na tebe. Prostě jo, ale prostě nemusíš, poslal... když si chceš jenom pokecat a nemusíš dělat takovýhle kraviny, že něco půjdeš posílat. Já pozdravuju Máru. Máro, promiň, že jsem nevzal telefon, ale já to neumím, čistý zprávy. Aha. Dobrý, tak ho taky zdravíme. Hele, takže za chvilku jde dál a jebejte.